Vážení a milí posluchači, pěkné a příjemné páteční odpoledne, nebo spíše podvečer. Já vás vítám u dalšího společného pořadu studia Berlín a studia Beta. A samozřejmě vítám tedy dnes po Skypeu i Vladimíra. Vladimíre, pěkný dobrý večer a děkuju, že spolu zase můžeme takhle vysílat. Dobrý večer tobě i vám, vážení přátelé posluchači. Já jsem taky rád, protože naše společné vysílání se mi líbí. Má to smysl, má to grády, takže děkuji za pozvání do tvého pořadu. Tak samozřejmě tak, jako je tradičně zvykem, tak můžete od 20. hodiny a 15. minuty volat na studiový telefon studia Berlín 608 065 958 a samozřejmě posílat i SMS dotazy. Budeme se na vás určitě opět těšit. Tak a dnešním tématem je opět téma, které se týká nás všech a bude se nás týkat zejména na podzim a v zimě, a tím tématem jsou dodávky plynu a energetika. Vlastně od toho posledního vysílání, co jsme toto probírali, tak se opět vlastně ty věci pohnuly trošku kupředu, tak si o tom popovídáme. Ale nejdříve si tu situaci tak nějak shrneme. Protože ta situace je hodně navázána na Německo. A Německo, na rozdíl od České republiky, tak v podstatě už varuje nebo přímo připravuje německé občany na to, že v zimě ne, že plyn bude drahý, ale plyn nebude vůbec. A toto prohlásil aspoň podle tedy i dokonce webu České televize ministr hospodářství Robert Habeck. A samozřejmě dneska jsem se díval na zpravodajství, tedy zejména České televize, a byl jsem naprosto zhrozen a zděšen, protože Česká televize v tom příspěvku napsala, že turbíny, které vlastně chybí v Nord Stream 1, tak, že se zpozdila jejich oprava. Jedná se o turbíny firmy Siemens. Jenomže už minulý týden, nebo dokonce předminulý to tuším bylo, sám kanadský ministr potvrdil, že ty turbíny, které jsou v Kanadě na opravě, tak se naspět do Nord Stream 1 nedostanou, a to kvůli sankcím právě proti Rusku. A to Česká televize naprosto ignoruje. Přitom tuto zprávu přinesla sama agentura Reuters, která přímo toho ministra citovala. Takže je jasné, že prostě ten problém skutečně bude zjevně dalekosáhlý. No a řešením, tak s tím v podstatě řešení Němci nemají, už to pomalu, ale jistě taktéž přiznávají, na rozdíl od českého premiéra Fialy, který tedy má naprosto řešení dokonalá, o tom jsme se taky posledně bavili, a to například, že bychom mohli odebírat norský plyn. Vladimíre, já bych se tě rád zeptal, protože ty jsi měl ve vysílání energetického experta, jak nebo jestli s tím norským plynem lze vůbec nějakým způsobem počítat, protože to, co já jsem zjistil, tak ten norský plyn je naprosto vyloučený pro Českou republiku.
On to totiž potvrdil, Hynek Beran, přesně to též, že tady se tím v podstatě ohánějí, uklidňují vláda, premiéra Fialy, uklidňují naše veřejnost, ale my nemáme podepsané kontrakty, vůbec žádné kontrakty na dodávky norského plynu, kromě toho několik procent, který k nám sem dováží. A ještě k tomu té informace o těch turbínách. Ono to je ještě daleko horší. Já jsem to četl přesně, už jsem o tom v krátkosti hovořil v jiném pořadu, zopakuji to podrobněji. Ono to, já jsem to četl na tom Reuters taky a tam je to totiž ještě horší. Představ si, že ty turbíny jsou firmy Siemens, ale ta firma Siemens, ty turbíny, které ženou, ten tlakujou ten plyn v tom potrubí, tak nemá kapacity na opravy, tak si Siemens zadal vlastní výrobek do Kanady, kde mají ty kapacity opravárenské dostatečné. A premiér Trudeau ten prohlásil, že ty turbíny jsou opravené, ale že se nebudou svracet Němcům právě kvůli o něm sankcím proti Ruské federaci. A tam pod čarou byl dodatek, že to je bezprecedentní příklad, jak si může jeden stát dovolit druhému státu, a to jsou spojenci, nedodat jejich vlastní výrobek po opravě. Takže tady jasně vidíme, jakým způsobem se chová ta americká strana, myslím kontinentálně americká strana, k Evropě. A dodám ještě jednu věc, co jsem se dočetl. Myslím, že to bylo v časopise Bird, ale nejsem si tím jistý, prosím vás, že jeden nějaký expert energetický německý přirovnal to, co se žene na Německo konkrétně tedy, tak přirovnal k americkému katastrofickému filmu Dokonalá bouře. Já jsem ten film neviděl, ale dočetl jsem se v tom článku, že se jednalo o to, že v tom filmu, že se sešly tři aspekty bouře na moři na jedné, pro jednu loď, přičemž každá ta, ten aspekt té bouře, ohromný vítr, šílené vlny a elektrika, teda blesky, které vyhazují elektriku, takže se spojili do jedné. A totéž čeká německou ekonomiku, tato dokonalá bouře na podzim, takže už se tam jako bouří některé firmy, protože například chemický koncern nějaký, který má po Evropě 40 tisíc zaměstnanců a je závislý na dodávkách plynu poměrně dost, a ten šéf tého koncernu nebo předseda správní rady prohlásil, že pokud budou zastaveny dodávky ruského plynu, takže budou muset po Evropě 40 tisíc lidí propustit a zavřít výrobu. Tak já jsem tohleto četl taky, já myslím, že on to prohlásil i sám právě ten ministr průmyslu Habeck, ale nejsem si úplně jistý. Nicméně skutečně Němci nebo německá vláda s tímto počítá a já vím, to jsou interní informace opět z německého Bundestagu, že minimálně na 10 dní se mají ty dodávky plynu do Německa úplně přerušit. Nemá tam přitéct ani jedna jediná kapka. A samozřejmě spousta lidí se myslí, že se to dotkne jenom jejich topení nebo jenom jejich vařičů. Jenomže Vladimíre si správně právě narazil na to, čeho se obávají ti zástupci nebo majitelé velkých koncernů, a to toho, že ten plyn se vlastně úplně zastaví průmysl, úplně průmysl kompletně skolabuje. A já jsem na německých serverech četl, že pokud k tomuto skutečně dojde,
tak se tak skolabují i dodavatelské řetězce a samozřejmě všechno, co je na to navázané. Takže oni ty dodávky toho plynu budou v podstatě naprosto, ale naprosto fatální. Hlavně tedy pro ten průmysl. No a Česká republika tato odnese samozřejmě taktéž, protože ta je na německou ekonomiku a na německý průmysl z obrovské části nebo většinově navázána. 70% Zinku. 70% českého vývozu formou subdodavatelů je navázáno na německý průmysl. To znamená, že jakmile se zastaví německý průmysl, zastaví se většina českých subdodavatelů, kteří tam dodávají ty výrobky od nás v Česku. Takže to teď hrozí třeba například Volkswagen, že zavře nebo přeruší totálně výrobu. A jestliže přeruší Volkswagen, no tak to čeká to samý Škodovku. Kolik je zaměstnaných lidí ve Škodovce? Já nevím, 20 tisíc, 10 tisíc, nevím. Ale hodně. No, každopádně dojde k obrovskému masovému propouštění a k obrovskému nárůstu nezaměstnanosti. V Německu počítají tam to jde do řádech 10 tisíc, ale nikdo si to vlastně neodvažuje to úplně přesně odhadnout. A samozřejmě zátěž na sociální systém bude naprosto fatální. Zkrátka skolabuje, to Německo skolabuje a my skolabujeme i s ním. Jinak jsou na tom například Španělé, kteří berou dodávky kteří mají dodávky odjinut, já si jako nepamatuju odkud, ale Vladimír Fiala, on tedy tím norským plynem, kterým tedy by nás rád zachraňoval, tak samozřejmě to je nesmysl, protože i kdyby nám Norové všechny volné kapacity, co mají, dodali, tak by to pokrylo tak čtvrtinu poptávky a stejně než by to se dostalo k nám, tak si to rozeberou Poláci a Němci, takže k nám by se stejně nic nedostalo, tudíž norský plyn nepřipadá v úvahu. Dalším jeho řešením je LNG, skapalnělý plyn. A právě dneska vyšel článek zase na České televizi, kde slavnostně oznámili, že se dodávky tohoto skapalnělýho plynu do Evropy zvýšily. Ovšem, co jsem v tom článku teda jako postrádal, tak informaci, jak se zvýšily, nebo o kolik se zvýšily a kolik hlavně bude to pokrytí. Tak já nevím, jestli ty nemáš třeba nějaké informace o tom, ale ani na německých serverech jsem já nic nenašel. A hlavně ten LNG plyn, ten v podstatě nevím, jak by se sem dopravil tak, nebo takový množství, aby to pokrylo vlastně celou tu poptávku, kterou my potřebujeme, protože nejsou terminály a není infrastruktura. Takže tudy cesta taky nevede. No, nevede za prvé a za druhé. To je další věc tady, ale já jsem to taky nikde nečetl, o kolik se to má zvýšit. Za to jsem četl informaci o tom, že jsme přijeli s prosíkem do Kataru k onomu katarskému princi, který tady przdil ty malý cikánky 12-letý a tehdejší ministr spravedlnosti Igor Němec ho z vězení, kde byl vyšetřován za trestný čin pohlavního zneužívání nezletilých, tedy pedofilii, tak ho propustil s tím, že bude potrestán člen královské rodiny v katarským soudem. Takže tam byl náš zástupce žebrat o ten skapalněný plyn, ale my tady nemáme žádné zařízení v republice, které by dokázalo ten skapalněný plyn zase uvést do toho plynového stavu, jo, do toho systému, do toho plynného stavu. Takže taky nevím. A druhá věc, Zdenku,
už teď, a potvrdili mi to včera posluchači naši, já jsem totiž včera prohlásil to, co mi říká Soňa, zjišťuje v posledním týdnu, že plyn je mnohem méně výřevný, než byl dřív. Bere to podle toho, že když vaří určitý jídla, tak věděla, jak dlouho to bude trvat, a tentokrát, když to chce uvařit, tak to musí vařit déle. To znamená, že si lidé neuvědomují zásadní věc. Ten LGBT plyn, nebo jak se tomu říká, ten prapalný plyn, je o 30% méně výhřevný než ten přírodní plyn ruský. Za zvýšenou cenu, mnohokrát zvýšenou cenu, budeme toho plynu, aby to dosáhlo stejné tepelné úrovně, spotřebovat tudíž o 30% víc. To je další věc, kterou si vůbec nikdo neuvědomuje, a náš mainstream a naši politici o tom nehovoří. Mm-hmm. No, ono hlavně celkově i toho LNG plynu je nedostatek, protože celosvětová poptávka po této formě, tedy plynu, je tak vysoká, že vlastně to množství to nedokáže pokryt. Takže to je taky další věc, o které se vůbec nemluví a v podstatě nehovoří. Jinak to, že nebo skutečnost, že ta krize opravdu přijde a už je nevyhnutelná, pokud se do září nestane zázrak a například by se opravdu nevrátily nazpět ty turbíny a nenavýšila se ta kapacita toho plynu z Ruska, tak to že ta situace bude prostě katastrofální, tak opravdu už potvrzují i kroky Němců, protože ti vyhlásili taky minulý týden už to bylo druhý stupeň v podstatě energetického poplachu. A pak už je jenom poslední stupeň, který asi zřejmě přijde, a ten stupeň, ten třetí, v podstatě ten už znamená to, že se vlastně zastavuje průmysl a zastavuje se veškerý chod, řekněme, průmyslovej státu. Takže my už jsme jenom krůček od toho. A samozřejmě, že v Německu tam ty ceny vzrostly příšerně, vylítly nahoru, tady v České republice taky, a ještě nahoru poletí. Teďkon taky vyšel před chvilkou článek, že ČES opět zdražuje, takže tomu se bohužel nikdo z nás jako nevyhne. No a bude to prostě řekněme šílený. A hlavně možná si pamatuješ, Vladimíre, a posluchači si to možná také pamatují, že když byla ta koronavirová krize, kdy a hlavně teda zejména, když se vyvolávaly lockdowny, tak ještě za Merklový se všude média psala, že to je nejhorší vlastně krize od konce druhé světové války v Německu. A dneska už se uvádí, že tato energetická krize je nejhorší vlastně krize od konce druhé světové války, a dokonce někde už jsem zaznamenal, že by měla být ještě možná horší. Takže jako tohleto není prostě vůbec možné brát na lehkou váhu. Jinak ten kanadský minister, který vlastně potvrdil to s těma turbínama, tak je minister přírodních zdrojů Jonathan Wilkinson, a ten, jak jsem říkal, to uvedl přímo pro Reuters. Proč to Česká televize zatajuje, nevím, těžko říct, je to Česká televize. To je jasné. No?
Protože přeci by bylo naprosto každému jasné ten fakt, že to je výrobek, který patří Německu, které Německo v dobré víře dalo svému obchodnímu partnerovi opravit a on mu to nechce vrátit. To je totéž, jako kdyby se, vážení přátelé, vám pokazilo auto, vy byste si ho dali do servisu opravit a oni by vám to auto nevrátili s tím, že se jim nelíbí váš účes nebo váš postoj, já nevím, k opicím třeba, to je jedno, cokoliv. Zkrátka je to, na světě se to nestalo ještě, aby jeden stát svému spřátelenému státu, protože Kanada je spřátelný stát Evropské unie, tak aby toto udělala. A ještě jedna věc, Těnku, co si málo lidi uvědomují. Ono totiž, ten nedostatek toho plynu povede nejenom u nás, ale v Německu k enormnímu zdražení elektrické energie proto, aby si ní lidi neplýtvali a aby zkrátka tu elektriku nepoužívali, protože celá řada elektráren v Německu je paroplynový. Ano. Protože odstavovali na to naprosto nesmyslně toto jádro, ale už pan Scholz prohlásil, že se pozastavuje odstavování uhelných elektráren. Mm-hmm. Jo, to znamená, že nebude dostatek energie v Německu a protože naše vláda si ERÚ, tedy Energetický regulační úřad, si nedokázal poradit s ČEZem, který se tam přihlásil, i když 70% akcií patří státu, náš stát to mohl ošetřit, neošetřil a nebude to ošetřovat, tak veškerou tu elektriku si tam bude muset dávat Němcům a my tady budeme, i když máme přebytek energie elektrické, taky tady bude taky nedostatek. Mm-hmm. A další věc, bude hlad. V Německu už, přesně to jsem četl taky, co jsi říkal, že to je ještě horší situace než s koronavirem, že to bude opravdu jak válečný stav v Německu. Mm-hmm. Takže tam si totiž už začínají někteří lidé uvědomovat, tady u nás ještě ne, že jestliže nebude dostatek energie elektrické a plyn, tak nebudou moci vyrábět potravinářské závody to, co vyrábějí. A protože my jsme závislí především na dodávkách ze západní Evropy do těch supermarketů, no tak nebudeme mít co v těch supermarketech nakoupit, protože to tam nebude. Ona totiž nebude ani nafta pro ty kamiony. Mm-hmm. A to je další věc, protože oni chtějí odstřihnout se totálně od ruské ropy. A dodávky ruské ropy do Evropy dělají 70% veškeré spotřeby, tedy pohonných hmot. Ano, je to přesně tak. A já se vrátím, ale teďko zpátky k tomu Kataru, protože Katar je jednou ze zemí, kde se právě, kam se obrací evropští politici, tedy s požadavkem na dodávky toho LNG plynu. A samozřejmě, jak čeští, tak zejména němečtí politici, a to zejména ti zelení, tak oni jsou přesvědčeni, já teď budu mluvit trošku sarkasticky, oni jsou přesvědčeni o tom, že ta jejich solidarita a přátelství a soustrast a já nevím co všechno, že v politice to takhle funguje. Jenomže ono to v politice takhle nefunguje, protože v politice fungují samozřejmě ostrý lokty a snad jednu z největších rolí tam hrajou peníze. A já nevím, nebo jsem se nedočetl, jak v Kataru pochodila teda česká delegace, ale za to vím, jak v Kataru
pochodil německý minister hospodářství Habeck, který tam byl tuším začátkem května. A ten vlastně Habeck, když se vrátil zpátky do Německa, tak to vyvolalo mediální pozdvižení, protože on vyjednal v Kataru sice dodávky plynu, toho LNG, ale za velice špatných podmínek. On už tam byl, pardon, on tam byl na konci března. A tam tedy vyjednával hodně velké množství právě toho zkapalnělého LNG plynu. A samozřejmě teď už je jasný, že tato surovina v Německu dojde. Tady už to nikdo prostě už o tom nikdo jako nepochybuje. No a ty zelený takzvaný propagandistický suroviny jako vítr a slunce, tak ty Němcům ani nám rozhodně nepostačí. Tenhle ten zelený frontman, jak ho média některá nazývají, a tak ten v podstatě vyjednal ty dodávky, ale výsledkem je teda samozřejmě alespoň pro německou vládu velký zklamání, protože Katar, jakmile zjistil, že Německo je v háji, tak ty podmínky změnil a navýšil je. A udělal v podstatě jenom to, co by udělal každý dodavatel produktu, po kterým je vysoká poptávka. No a v podstatě tady se jedná o tři body. Za prvý, Německo se muselo zavázat na dlouhodobý odběr. Samozřejmě Arabům se jen trošku plynu, že by si od nich vzali, jim to nevyhovuje. Oni chtějí prostě prachy, logicky. Německo má tedy ten zkapalnělý předražený LNG plyn odebírat minimálně 20 let. Pozor, Německo nesmí ten plyn ale přeprodávat jiným zájemcům ze zemí Evropské unie, protože Katar si vymínil, že bude s každou zemí v podstatě jednat jednotlivě. No a samozřejmě cena plynu bude i v budoucnu spojena s cenou ropy. Habeckovi se tohleto samozřejmě nelíbí, on v zájmu tedy Německa chtěl ten plyn jenom na tu co nejkratší dobu, aby překlenul jako ten výpadek, který teďkon nastane. Ale bohužel tedy Katar Arabové na tohleto nepřistoupili. Takže i kdyby Němci začali nějakou expresní rychlou formou ten LNG nebo ty LNG terminály postavili, tak budou brát za prvé tedy předražený plyn a za druhé ty dodávky stejně by to nesměli přeprodávat k nám. No a zřejmě právě proto tam do toho Kataru jela i ta česká delegace. Já nevím, Vladimíre, ty máš nějaký informace, jestli tam něco vyjednali? Protože já jsem se zatím nic nedozvěděl. Já jsem se to nedočetl. No, já taky ne. Suchá zpráva byla, že tam jela česká delegace vyjednávat katarský plyn, ten zkapalněný. A nikde jsem se potom už nedočetl, třeba mi to uniklo, nevím, já jsem se to osobně nedočetl, s jakým výsledkem se vrátili. Ale za to jsem se dočetl jinou věc. Mm-hmm. Ruská federace při odstávce Nord Streamu 1 kvůli těm turbínám nabídla Německu
že během 3 dnů je schopná natlakovat Nord Stream 2, který je hotový, který je funkční, a dodávat Německu původně smluvené množství plynu za původně smluvenou cenu. Tedy asi třetinovou cenu, než jakou nabízí Katar za ten zkapalněný plyn. Zatím ani německá strana, ani žádná jiná strana na to nereflektuje. Ale v podstatě se domnívám, že jakmile se průmysl a ekonomika Německa začne hroutit, a tím pádem i česká, protože my jsme na ní závislí, a tak tam nastane zřejmě doba, kdy se bude muset s tím Ruskem o tom plynu jednat. Protože já jsem četl Zdenku vyjádření nějakého technika, který to spočítal s tím, kolik potřebuje Evropa milionů krychlových kubíků plynu a kolik jsou schopní všechny lodě, které jsou k dispozici, tedy pro západ, protože úplně nejvíc těch lodí na zkapalněný plyn má Rusko, protože to prodává ten zkapalněný plyn Spojeným státům a má celou flotilu, a ta flotila jezdí z Ruska, z Vladivostoku do Ameriky sem a tam, protože dobírají strašně moc toho plynu zkapalněného. Tak na to vůbec nejsou kapacity. Mm-hmm. Takže i kdyby se tady přetrhli všichni s tím zkapalněným plynem, tak to zkrátka není technicky možné zásobovat Evropu tímto plynem tak, aby ta Evropa mohla fungovat, jako fungovala do té doby. A k tomu ještě se připravuje, ono to sice zdánlivě nesouvisí, Zdenku, ale ono to souvisí, se připravuje další velké kolo covidového šílenství. Ano. A to ještě navíc zhorší tu situaci. Protože se očekávají zase lockdowny, je to prý strašně nebezpečné. Už teď v létě se to rozjíždí, mm-hmm. což dřív nebylo. To znamená, že dříve ti lidé, dělali to hodně důchodci, kteří ještě před energetickou krizí, aby nemuseli doma moc topit, že neměli moc peněz, tak se chodili na celý dopoledne zašít do nějakých těch supermarketů, aby se tam ohřáli, tak ti lidé nebudou tam moc chodit. Budou doma a nebudou mít čím topit. Mm-hmm. Jo, takže to je další věc, která se tady na nás chystá. Je to koncentrák Evropa. Ano. To už se jinak nedá nazvat. Je to přesně tak. A já k té pandemii, já jsem rád, že si to naťuknul, protože my jsme o tom samozřejmě průběžně se bavili ve zpravodajství, ale opět ta pandemie přichází jako zázrakem z Německa. Protože německý minister zdravotnictví Karl Lauterbach už v podstatě více jak měsíc varoval a začal strašit s tím, že v Německu je tedy ta letní pandemická vlna, že se jedná o nějaký omikronový varianty B4, ano, B5. Ano, ano. Ale pozor, on k tomu dodával, že tyhle ty varianty nejsou jako nebezpečný, že by na ně kvůli nim lidi jako byli v těch na jednotkách intenzivní péče, ale že z těch variant, že jsou strašně nakažlivý a že na podzim z nich bude smrtící pandémie. A v podstatě, co je důležitý, ono to tak trošku jako zapadlo, ale co je důležitý, a já jsem to skutečně slyšel na té jeho tiskové konferenci, na té Lauterbachovo, on
naprosto jasně řekl, že Německo je opět v pandemii. Což znamená samozřejmě, že když všechny okolní státy Evropské unie, nebo vůbec všechny státy, vyhlásili už endémii, vlastně konec pandemie, tak Lauterbach, ten se rozhodl, že prostě bude v té pandemii pokračovat. No a samozřejmě, já jsem tomu dával týden maximálně 14 dní, než to převezmou český média, a skutečně netrvalo ani týden a už jsme tuto pandemii, nebo už tuto letní pandemii máme i v České republice. A já jsem přesvědčený naprosto o tom, že tu pandemii oni tady potřebují z toho důvodu, aby až se lidé začnou bouřit, až se jim to začne rozsejpat mezi rukama, tak aby ty lidi prostě udrželi doma a aby jim ty lidi, jak se říká, nechodili do ulic, nechodili protestovat, demonstrovat a podobně. Protože mě jiný logičtější v podstatě vysvětlení ani nenapadá. Tak včera nám skončil nouzový stav. Mm-hmm. Ten nouzový stav vyhlásila tato vláda protizákonně kvůli válečným uprchlíkům z Ukrajiny, ale zároveň nevyloučili, že aspoň pan ministr zdravotnictví Válek tvrdil, že není vyloučeno, že při té podzimní vlně pandemie, kterou označil už na Davoském fóru, o tom hovořil Bill Gates, a to se proniklo i k nám do tisku, že na podzim můžeme očekávat další smrtící vlnu pandemie. Oni to zkoušeli s těma opičíma neštovicema, to se neujalo, takže teďka už najednou dřvou o nějakém podkmeni toho omikronu. Ale pan ministr Válek už v koncem března nebo začátkem dubna podepsal a koupil téměř 50 milionů dávek Pfizeru pro Českou republiku a dneska jsem Zdenku četl, že už v srpnu začne třetí a u některých případů čtvrté kolo očkování Pfizerem proti koronaviru. Takže všechno se nám to montuje jakoby dohromady. A k tomu ještě, aby těch jobovek nebylo málo, tak k tomu ještě se snaží Poláci vyprovokovat válku Ruské federace s členským státem NATO, tedy s Polskem, protože prohlásili, nevím, jestli to prohlásil ministr obrany polský, nebo dokonce premiér, nevím, že Poláci budou nuceni v rámci zabezpečení území Ukrajiny vstoupit vojensky na to území, které sousedí s Polskem. To znamená až ke Lvovu, protože oni chtějí strašně moc ukrást území Ukrajině až ke Lvovu. Aha. Na to už reagovala ruská strana s tím, že to byla, že by to byla vyloženě agrese členského státu NATO a brali by to jako vyhlášení války NATO a Evropské unie. A já z toho mám taky strach. A to všechno se nám kumuluje dohromady a přesně o tom jsem četl ten článek z Německa o té dokonalé bouři, protože na rozdíl ta dokonalá bouře v tom filmu měla tři aspekty a tady právě těch aspektů bylo 6-7. A jeden z těch aspektů tady byla neustále se zvyšující hrozba celosvětového konfliktu válečného díky toho Ukrajině. A další, co o tom jsme nemluvili, a to byl hlad. Protože tady hrozí v Evropě díky tomu embargu i hlad. A uvědomme si, už je to četl, většina států zakázala vývoz potravinářství
evropských komodit. Potravinářské pšenice, Indie, jeden z největších vývozců rýže, zakázala vývoz rýže. Obilnářské, třeba Kanada, zakázala vývoz obilí. Takže opravdu, a musíme si uvědomit, že největší podíl obilí pro Evropu šel z Ukrajiny. Já nevím, jak na tom je ukrajinské zemědělství teďka v době toho konfliktu, i když ten konflikt je jenom na malém území Ukrajiny. Protože si musíme uvědomit, že Ukrajina má přes 600 tisíc kilometrů čtverečních území, tedy že má o pěkný kus větší území než celá Francie. Mm-hmm. Ale nevím, jak tam ten stav je. Zatímco Ruská federace zásobovala obilím především Afriku, tak do Evropy šlo ukrajinské obilí a všude v Evropě, tedy aspoň ve východní Evropě a konkrétně tedy v České republice se dělaly všechna možná opatření za posledních 30 let, aby se tady zničilo zemědělství. Takže my jsme dříve obilí vyváželi do RVHP a dneska nejsme ani soběstační. Takže tady to je další aspekt, který nám na podzim hrozí. A jak jsi hovořil o té pandemii, já jsem o tom přesvědčený, že oni vyhlásí pandemii ohromně smrtelnou, i kdyby se nic nedělo, jenom kvůli tomu, aby pod hrozbou zásahu ozbrojených složek, tedy policie a armády, mohli rozhánět předpokládané demonstrace lidí, kterých se hrozně bojí, protože tady bude kněžití. Ano. To vše se na nás pravděpodobně řídí. Tak. A když si Vladimíre hovořil o tom exportu obilí, tak já jenom připomenu, že podle mediálních zpráv se ruský vedení již začátkem června dohodlo překvapivě s Kyjevem a Ankarou na plánu uvolnění dodávek obilí z dříve blokovaného černomořského přístavu Oděsa. A já to můžu i odcitovat, jo. V suverénních vodách sousední země převezme odminování turecká armáda, protože samozřejmě ten přístav byl zaminován a byl zaminován Ukrajinci, a doprovodí lodě i do neutrálních vod. Takhle popsal plánovaný proces s odkazem teda na vládní kruhy deník Izvestia zpřízněný tedy s Moskvou. No a později ruské válečné lodě doprovodili a v podstatě doprovázejí lodě převážející obilí k Bosporu. Takže ono to s těmi dodávkami toho obilí do Afriky, jak Fiala 22. tvrdil, že Putin tady rozdmíchává v Africe a v Ázii hladomor, tak to není zas až tak úplně pravda, protože tohle to mám z německých médií, protože už se dávno na těch dodávkách toho obilí Moskva s Kyjevem i přes ten konflikt dohodli. Takže to je jenom taková poznámka k tomu. A ještě jednu věc k tomu Polsku. V Polsku má totiž vzniknout další americká základna a v podstatě Biden oznámil, že do Evropy budou vyslány další americké jednotky. V Evropě mají podle USA být počty amerických vojáků navýšeny. V Polsku bude potom zřízeno velitelství amerického 5. sboru. No a další brigáda má jet i do Rumunska. Více amerických vojáků má být také umístěno v pobaltských státech. A v podstatě jednalo se o tom i na summitu NATO v Madridu. Tam se hovořilo o plánech na přezbrojení a zejména na rozšíření.
Turecko to ustoupilo ze svých požadavků a umožnilo Švédsku a Finsku vstoupit do NATO, ale zase za cenu toho, že v podstatě v uvozovkách politicky popravili Kurdy. Generální tajemník NATO Stoltenberg zase oznámil, že síly rychlé reakce NATO budou navýšeny ze 40 tisíc na 300 tisíc mužů. A Biden, ten zase řekl, že rozšíří přítomnost amerických jednotek v Evropě, jak jsem říkal. No a Američani mají tedy v Evropě získat další centrálu, právě to velitelství 5. amerického sboru má být zřízeno v Polsku a přímo o tom psal německý deník Die Welt. A v podstatě to asi zřejmě koresponduje s tím, co jsi říkal, nebo s těmi plány, o kterých ty jsi v reakci tedy na to Polsko mluvil. A ještě jedna informace tady odsud z Česka. Mm-hmm. Ministryně války Černochová oznámila, že v České republice budou přijímat na výcvik speciální oddělí ukrajinské armády. Otázka zní, jaké to budou oddíly. No samozřejmě oddíly typu Azov, Pravý sektor a ty banderovské nacistické oddíly. Protože ukrajinská armáda, řadová ukrajinská armáda, tak ta speciální výcvik nepotřebuje. Takže to můžeme čekat, že se zase tady někde udělá nějaké středisko pro výcvik. Podobně jako za socialismu jsme tady prováděli výcvik palestinských teroristů. No, takže tady se máme zjevně teda taky. Těšit, ano. A ještě ale, Zdenku, by mě zajímala, co se týče Německa, jedna záležitost. A ono se o tom teďka díky tému konfliktu na Ukrajině a díky tomu začínajícímu, řekl bych, covid šílenství, přestala úplně v tisku věnovat pozornost. Ale já jsem se dočetl, že třeba ve Španělsku jsou v totální válce s neuvěřitelným množstvím afrických migrantů, že jich je tam 20 tisíc a že se tam rovou a bojujou normálně s policejními jednotkami. Stejně tak po tisících přijíždějí do Itálie, do Řecka. Vůbec se teď nehovoří o tom, že pořád platí od Merkelové to nařízení nebo doporučení, aby si evropské členské státy, teda Evropské unie, rozdělili počet uprchlíků podle počtu obyvatel ty kvóty. Oni to nebudou kvóty, ono to bude dobrovolné. To znamená, že jak do Německa, tak i k nám budou dodáváni ti migranti ve velkém. O tom se vůbec nemluví. A nejhorší na tom je, že to jsou většinou jak z Afriky, tak z té Blízkého východu muslimové. A já jsem se dočetl, a Soňa to říkala dneska už ve zprávách před tímto pořadem, že na černém trhu ukrajinská mafie a ukrajinští obchodníci se zbraněmi už prodávají útočné pušky, pistole, neprůstřelné vesty a dokonce i americké javeliny. To jsou ty střely. Tak většinu z těchto střel a těchto zbraní si nakupuje Tureckem tolerovaný islámský stát, který sice de jure neexistuje de facto, ale je, a ty si to nakupujou. A já jsem strašně obávám jedné věci, Zdenku. Kdy se objeví v médiích, že při nějakých nepokojích s těmi muslimy byly tyto zbraně použity, včetně těch raket Javelin.
tak v těch, jako asi v mainstreamových nebo veřejnoprávních médiích se to člověk nedozví nikdy, protože rozhodně ne v těch německých. Ale tady u nás... To není překvapením, ale máš pravdu, že ta v podstatě ta nelegální migrace, a nebo můžeme to nazývat dneska už i migrační turistikou, tak v podstatě ta nabrala opět na své síle a ta migrace bavíme-li se tedy o těch Arabech a Afričanech a tak dále, tak zesílila. Už na konci května vyšla zpráva, která je tedy z dubna a týká se agentury Frontex, která oznámila v té zprávě tedy alarmující nárůst nelegálního přistěhovalectví právě opět přes Středozemní moře. A právě v tento měsíc, ten duben, Frontex koriguje údaje z předchozího, v květnu korigoval ty údaje z předchozího měsíce výrazně směrem nahoru a Frontex hlavně varuje před dalším dramatickým nárůstem. Takže v podstatě ono to znamená, že my tady se budeme potýkat s několika problémy. S energetickou krizí, s inflací, s tou takzvanou pandémií a ještě do toho s masovou migrací. A pokud se tyhle ty všechny čtyři faktory sejdou v jeden bod nebo v jednu dobu, no tak to teda, jak se říká, pán Bůh s námi. Ale do centra pozornosti se právě dostalo Středomoří a západní Balkán, a to díky tedy tomu zvýšenému počtu těch nelegálních migrantů. Protože nelegální přestěhovalci, hlavně teda z Pákistánu, Bangladeše, Sýrie, Nigérie, Konga, Egypta a Tuniska, se dostávají do zemí s vysokými příjmy na severu Evropské unie. No a očekává se, že přistěhovalectví přes Středozemní moře v létě ještě jako dál samozřejmě víc poroste, protože logicky díky vyšším teplotám je méně nebezpečný prostě přeplouvat to Středomoří. A v dubnu, teda jak jsem říkal, 2022 došlo podle agentury Frontex k obrovskému nárůstu nebo k obrovskému počtu těch nelegálních migrantů. Ta aktuální zpráva odkazuje na dubnovej nárůst počtu nelegálních migrantů ve srovnání se stejným měsícem loňského roku. A ten nárůst je 69%. V dubnu bylo přímo registrovaných 58 tisíc nelegálních přechodů hranic do EU. Ale pozor, počet nenahlášených případů je pravděpodobně ještě výrazně mnohem vyšší, protože mnoho zemí Evropské unie nemá dostatek tedy finančních prostředků a kapacit na zajištění bezproblémové bezpečnosti hranic. A samozřejmě k největšímu nárůstu těch migrantů došlo na nechválně proslulý západobalkánský trase. Nejvyšší procentuální nárůst byl zjištěn v severovýchodním pohraničí. V prvních čtyřech měsících roku 2022 došlo k nárůstu ve srovnání se stejným obdobím roku 2021 o 523%. To znamená, že o 523% se jenom tou balkánskou trasou vlastně zvedla ta ilegální migrace. To je obrovský číslo. A k největšímu nárůstu v absolutních číslech došlo na nechválně proslulé migrační západ do balkánské trase. Tady bylo zaznamenaných 27 172 nelegálních přechodů hranic,
což je nárůst o 130%. No a samozřejmě, že Frontex ten předpokládá, že zejména středomořské trasy budou v nadcházejících teplejších měsících frekventovanější. O tom už jsem mluvil. A je tady samozřejmě ještě další taková zajímavost. O 160% prudce vzrostla i emigrace těch takzvaných uprchlíků přes kanál La Manche do Velké Británie. Jenomže na rozdíl od Evropské unie však vláda v Londýně oznámila a přijala protiopatření. Takže se samozřejmě očekává, že konečná čísla za aktuální měsíc tady výrazně klesnou. Jenom jestli si tak matně vzpomínám, tak Britové se rozhodli nebo uzákonili, že prostě budou nekompromisně už vyhošťovat. Jo, na rozdíl od Evropské unie. Takže to je jenom k té aktuální situaci té migrace, aby měli posluchači takový nějaký přehled. Oni ti Britové totiž udělali jednu dobrou věc. Všechny nelegální migranty, který nedostanou azyl, a viděl, jsou velmi, ten azylový pas jsou velmi přísní. A to včetně ukrajinských uprchlíků, kteří neprokáží, že utíkají před válkou, to znamená z míst, kde se válčí, tak budou Briti posíláni do Rwandy. Protože britská vláda si udělala smlouvu s Rwandou a budou deportováni ti ilegální, nelegální migranti právě do Rwandy. Já si myslím, že to je jedině správná cesta. A když se to dozvěděli například ti váleční uprchlíci z Ukrajiny, tak tam do té Británie přestali jezdit. No, tak... Tak africkým těm je to jedno, že jo? Taky. Je, tam dají do té Rwandy a oni z té Rwandy zase utečou a zase půjdou. No, ale ono to nebude tak, ono to není tak jednoduchý, protože na to je navázaný ten obrovský biznis. A oni, když neseženou ty peníze na tu přepravu pro ty převaděče, tak se sem budou dostávat tedy velice horko těžko. Takže ano. Oni, když za tu jednu cestu vlastně ty peníze ještě nějak seženou, tak se sem dostanou, ale na podruhý už to bude pro ně určitě složitější, což je samozřejmě zase, já to řeknu natvrdo, pro Evropu v podstatě takovej malý jako bonus. No. Takže... To má dvě strany mince. Opravdu jsem se někde dočetl, že dávají v průměru $5,000 za jednoho převedeného toho migranta, ano, který utíká z války, které se zemí, kde se neválčí. A mnohdy ty lidi prodají všechno, co mají, aby se tam dostali, protože oni z těch dávek dostávají tady v té Evropě tolik peněz, že ještě živějí někoho tam v té Africe nebo v té, odkud přišli. A teď je mít nebudou ty peníze, ale hrozí, ta druhá strana mince je, že se sice přestane utíkat do té Velké Británie kvůli tomu nebezpečí, ale o to více se bude utíkat sem do kontinentální Evropy, protože tady to žádný stát nemá uzákoněné. Je to přesně tak, jak říkáš. Tak, nám se vlastně přiblížila už teďkon 8 hodina večerní, takže my si dáme 15-minutovou přestávku. No a za 15 minut bude pro vás, pro naše posluchače, připraven studiový telefon na čísle 608 065 958, kam nám můžete samozřejmě posílat svoje SMS dotazy a i volat do studia. Takže Vladimíre, my si dáme teďkon 15-minutovou přestávku. Ano, ve 14:09 jsem zase tady. Budu se těšit. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já se
táži, zdali mám na druhém konci Vladimíra. Slyšíme se, Vladimíre? Ano, slyšíme se. Tak, dobře a jasně. Tak je to úplně skvělý. Já jsem tady provedl nějaký trošku narychlo technický změny, takže snad nám to bude fungovat už teďkon lépe. Tak, já jenom tedy připomenu našim posluchačům, že mohou volat a posílat SMSky na studiový telefon Studia Berlín, protože dnes vysíláme přes Studio Berlín. A než se dostaneme k dotazům, tak já tady navážu ještě na to téma, o kterém jsme, Vladimíre, skončili. A představ si, je to zpráva z poloviny června a týká se Evropské komise. Ta totiž tlačí na arabskou migraci do Evropské unie a podle Evropské komise má být do Evropské unie dovezena takzvaná arabská talentová rezerva. A o co jde? Evropská komise prosazuje iniciativu nového mechanismu pro zvýšení arabské migrace do Evropské unie. Mladé muže, kteří pocházejí především z Maroka a Egypta, označuje EU za talentovou rezervu. Evropská komise chce zvýšit arabskou migraci tedy do EU a jedná se zejména o Marokánce a Egypťany, které Evropská unie označuje za tedy tuto talentovou rezervu. No a samozřejmě Evropská komise chce investovat do Arabů ze severní Afriky a chce jim vytvořit tedy ty legální cesty. No a právě na to chtějí udělat i ty nové předpisy nebo ty nové ta nová nařízení, o kterých ty jsi se zmínil v té první části toho vysílání. Takže jenom aby jsme věděli, co nás ještě dále do budoucna právě v této souvislosti čeká. A tam ještě další věc totiž. Já tady mám taky jednu SMSku od naší posluchačky Emmy, která tady poslouchala, já jsem to teda neposlouchal, toho projevu Fialy, ale ona, protože ode dneška jsme předsednictví na půl roku předsednictví z Evropské unie a tam předpoklad, to je zajímavý zdínku, tam totiž je předpoklad, že ti ministři české vlády budou jednat s ministry ostatních členských států. A já jsem hrozně zvědav, jak si ti naši ministři této vlády jazykově vybavení, abych tak řekl, budou, jak se s tím vypořádají, protože tam probíhá 90% jednání v soukromí, bez tlumočníků. Takže to jsem zvědav. Ale tady paní Ema nám napsala, co říkal Fiala, že se budeme jako vedoucí stát Evropské unie zabývat hlavně uprchlíky do Evropské unie, to je přesně to, o čem jsme hovořili, dále energetickou soběstačností Evropy, nevím jak, a hlavně záchranou Ukrajiny. Paní Ema píše, hned mi bylo líp, jinak děkuji za rádio a přeji všem pěkné léto. Takže když posloucháte, já se ho neposlouchám tohoto člověka, co máme teďka za premiéra, opět tady neřekl nic nového, jenom takové fráze a nic nevymyslí ten člověk. Tak to se jenom říct o tom, že dneska začínáme předsednictví. No a minulé předsednictví v roce 2009, tak to končilo v průběhu tohoto předsednictví, padla Topolánkova vláda. Nepřál bych si nic jiného, kdyby se opakovalo a byly předčasné volby. Já taktéž. A my tady máme telefon, takže já ho přijmu. Tak dobrý večer, slyšíme se, vítejte ve vysílání. Dobrý večer,
Tady je Bohdan Zeska, zdravím, duo, skvěle. Zdravíme. A měl bych krátkou otázku pro pana Vladimíra, jestli se mu podařilo zlákat nějakého nového hosta při včerejším udělování Kramírovy ceny. A na Zdeňku, na tebe bych se chtěl zeptat, jestli to je v Německu, jak týká budou, už otvírají ty uhelné elektrárny, teda ty doly, a samozřejmě potom elektrárny, a i ty doly. Že u nás to tady ve Slezsku za to ten slouhací záku a čuně, packy fašistické čuně, Havlíček, to nechal zatopit. Většinu z nich nechal zatopit, takže to bude, jestli to vůbec bude, to kolega říkal tady, kdo soused, co dělá na šachtě, takže že to nechali jako úplně to nechali zatopit, bez rozumu, jako že kdyby teďka oni to asi rozbá to asi v Německu, jestli to nechali zatopit, ale u nás to nechal ten Havlíček zatopit, takže to jestli, jak stav Německu jsem se chtěl zeptat a tak perfektní pořád a vám to střílí jako perfektně, jako jste v té raní a budu poslouchat. Dobrou noc. Tak jo, děkujeme, taky naslyšenou. Naschle. Tak Vladimíre, poprosím tě. Já jsem tam v podstatě nebyli žádní zajímaví lidé pro rádio, abych tak řekl. Protože byli, ale nehodili by se. Byli tam spisovatelé, byli tam fotograf, byli tam publicisté, které nikdo nezná. A já mám zkušenost, že pokud sem přijde člověk, který není mediálně známý, tak ta poslechovost je bídná. Koho jsem tam chtěl odchytit a nepodařilo se mi to, tak to byl Petr Štěpánek, ten je známý, mimo jiné byl taky dříve člen Rady České televize a ten mi utekl, nicméně vím o tom, kdo má na něj telefon, takže jestli se mi to podaří, tak bych sem rád dostal do vysílání Svobodného rádia i Petra Štěpánka, i když to je místopředseda Trikolóry, jenomže dneska my musíme opravdu táhnout všichni za jeden provaz ty, kteří jsou v opozici vůči této vládě. Takže jedině Petr Štěpánek by byl někdo, kdo by tady byl dále. Mm-hmm. A Vladimíre, ještě něco, jestli by si chtěl doplnit těm zatopeným dolům, protože já se přiznám, já nemám informace o České republice. No tak to byl, já to o tom taky moc nevím, jen akorát jednu věc, že Bohdan měl pravdu, že to bylo za ministrování Havlíčka a byla to příkaz Evropské komise, protože v těch dolech se ještě nachází poměrně bohaté ložisko uhlí a oni chtěli zabránit jeho těžbě. Takže tam byl příkaz, že se ty doly musí zatápět. Mm-hmm. Vidíš to, tak to je zajímavá informace pro mě, protože o tom já jsem třeba vůbec nevěděl. A co se týče Německa, co se týče dolů, tak tam já nemám vůbec teda zprávy o tom, že by byly zatopený. Každopádně o čem zprávy mám a přiznala to, nebo zveřejnila to minulý týden právě německá vláda, tak Němci spouštějí ty uhelné elektrárny jako rezervu, protože si inteligentně vypnuli letos začátkem roku 3 jaderné elektrárny a samozřejmě, že tu energii prostě nelze jako jiným způsobem doplnit. Takže rozbíhají naplno uhlí, ale jak říkám, já nevím, jak to s těma dolama přesně tam v tom Německu je. Nicméně další 3 jaderné elektrárny, které Němci ještě mají v provozu, tak je chtěli do konce tohoto roku taktéž odstavit, ale myslím, že to posunuli o rok. Minimálně o tom bylo jednání, že by se to mělo o rok posunout. Jak říkám, zatím žádný mediální zprávy o tom, na čem se skutečně dohodli, nejsou, ale já jsem přesvědčený o tom, že ty jaderné elektrárny, ty 3 zbývající, prostě nevypnou, protože to by byla pro ně energetická sebevražda. Takže to je k situaci právě v Německu. No a já bych dodal, že jsem tady četl, že německá strana
se zvažuje otevření některých uzavřených a zakonzervovaných uhelných dolech kvůli těm rezervním elektrárnám uhelným, protože v současné době do těch elektráren, které teďka ještě jedou, tak se dováží uhlí z Polska a představ si, že z Číny. Tak to mě z Polska, mě to překvapuje, protože Poláci teďkon média zveřejnili zprávu, to asi tak 2 dny dozadu, že Poláci mají nedostatek uhlí sami, takže asi to bude ten důvod, že to lifrujou do Německa. A to, že jim to posílá Čína, tak to mě nepřekvapuje, protože Němci s Čínou mají čilý obchody, stejně jako je měli ještě do sankcí s Rusama, takže tam je to v podstatě, tam, pro mě je to tam logický. Tak, a my tady máme SMSky, tak já vezmu první. Zdravím, dokonalá bouře, COVID, ekonomicko-energetická krize a agrese cmoudů. Máme se na co těšit. Petr z Norska. Takže to je SMSka od Petra z Norska a máme tady další zajímavou zprávu. Dobrý večer všem, dnes začíná ČR s vedením EU. Byla tady u nás komise. Pan Fiala řekl, že se budeme zabývat hlavně uprchlíky do EU, dále energetickou soběstačností Evropy a záchranou Ukrajiny. Hned mi bylo líp. Jinak děkuji za rádio a přeji všem pěkné léto, Emma. Takže paní Emma to poslala tu stejnou SMSku mně i tobě, Vladimíre, myslím. Asi jo. Tak, dobře. Tak. Já tady nic nemám, tak povídej, jestli tam něco. Tak, ještě tady další. Ještě tady mám další zprávu. Tak, dobrý večer, posluchač Tomáš, Ústecký kraj. Co říkáte na problémy Ústeckého kraje s vyloučenými lokalitami? Já bych je vystěhoval, poslal na loď na Aljašku a u nás v Chomutově ukrajinské velké SUV, drahé, pořád se projíždí po městě s 2 dětmi, kolikrát odpoledne je i bez nich. Kdo pak je asi hlídá a bydlí normálně v paneláku na sídlišti? Nechápu, minule vezla nějakou mladou Ukrajinku oblečenou, jak víte co, jestli ona je nepase, hrozný, nechceme je tady, tak ať si otáhnou zpátky. Co na to říkáte? Děkuju, pane Kapale. PS, Rakušana a Fialu dát do kazajky a poslat na Ukrajinu. A německé město Marienberg, všude ukrajinské vlajky visí. Dotaz nebo zpráva od posluchače Tomáš, Ústecký kraj. Tak, jestli chceš na to reagovat, Vladimíre? Já v podstatě asi nemám co, protože on se tam, nevím, na co se ptal, já jsem špatně rozuměl. Co říkat na to vystěhování těch našich nepřizpůsobivých? Já na to mám už 30 let jeden jediný recept. Dohlížet na to, aby byl dodržován zákon této země, zákony této země a bez výjimky trestat. To znamená, jestliže někdo je zdravý a nechce pracovat, žádné dávky, ale zavřít ho jako příživníka. Jo, protože normální lidi musí taky pracovat, aby se užili. To je jediné, ať se dodržujou s těmi nepřizpůsobivými naše zákony a hlavně, aby opravdu byly zpřísněné podmínky, jak to žádá třeba SPD, a já to považuji za rozumné, například podmínka toho, že jakmile bude mít to dítě z této rodiny více jak 2-3 hodiny neomluvené ve škole, tak ztrácí nárok na dávky. Tak a když už se bavíme zase zpátky o té uprchlické krizi, tak já jenom takovou poznámku.
vzhledem k tomu, co se stalo na Velikonoce ve Švédsku, a to v několika městech, kde o tom psal i německý mainstream, jednalo se tam o obrovské pouliční nepokoje, samozřejmě těch radikálních levičáků společně s mladými arabskými gengy, tak Švédům došla trpělivost. Bohužel si myslím, ale že už pozdě, ale to je můj názor. A zpřísnili teďkon svoji migrační politiku a zpřísnili takovým způsobem, že v podstatě už není tak jednoduché to v rámci slučování rodin a podobně. Když snížila se tam ta tolerance těch, řekněme, těch počtů toho kriminálního jednání, takže tam, jako pokud tam člověk něco udělal 7x, tak tam mohl klidně zůstat a tak dále, teďkon už to neplatí, prostě uděláš tady kriminální čin a jdeš a podobně. Takže tahleta migrační politika minimálně v tom Švédsku přitvrdila, protože ty Velikonoce to byla opravdu, to byla poslední kapka, to byla katastrofa, takže to je jenom to, co k tomu můžu říct já. A ještě jednu takovou zajímavost mám, já jsem naprosto zděšenej z toho, kolik ukrajinských vlajek a propagandy se jede v České republice oproti Německu, protože to je tak 1000x víc, bych řekl. Tak volá nám další posluchač, tak já přijmu telefon. Haló, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Srdečný pozdrav z Jičína od Pavla z Jičína a chtěl bych se jenom ještě vrátit k těm turbínám. Mně tak napadlo, že jestli tohleto s tím nevrácením těch turbín z Kanady není dohodnutá hra, protože taková obrovská firma jako Siemens, pro ně to přeci musí být i prestižní záležitost. Ale Němci to mají teďka na koho svíst a tudíž se nemůže německá veřejnost bouřit proti německé vládě nebo proti těm, kteří tohle to řídějí. A nebo ještě je pak jedna varianta, že Kanada to je vlastně nohsled Američanů, Spojených států, no a může tam být dohoda i tak, anebo mezi těma všema třema, no, já nevím, dávám to jenom na přetřes, to mě tak napadlo a budu poslouchat rádio. Mm-hmm. Přeji vám všem pevné zdraví a hodně, hodně trpělivosti a vitality. Děkujeme za zavolání, mějte se hezky, naslyšenou. Dobrou noc, nashle. Tak, Vladimíre, chceš reagovat? Ne, začni ty. Jo. Já jsem tady četl další smysku. A jo, tak oni je posílají posluchači i tobě, tak dobře. Ano, tak já ti hned dám slovo. Já si nemyslím, že to je dohodnutá hra. Rozhodně... Ne. Já si to nemyslím, protože už to zašlo za takovou mez a překročilo to takovou míru, že já to absolutně tohle to v podstatě vylučuju. Tak. Já bych tomu jenom dodal jednu věc. Kanada patří mnohem více než Spojené státy k války chtivým státům proti Ruské federaci. Jo, protože ona je dominium Velké Británie a Boris Johnson nedávno prohlásil, že by se měli obyvatelé Velké Británie a příslušných dominií, to znamená Kanada, třeba Nový Zéland, Austrálie, připravit na válku s Ruskou federací. Takže já se nedomnívám, že to je domluva. Je to jenom další provokace k tomu, aby se vyprovokovala válka mezi NATO, Evropskou unií, přilehlým nebo přifařeným státům a Ruskou federací, přičemž Biden opakovaně říká, že se Spojené státy údajně nebudou do tohoto eventuálního konfliktu montovat. Ale to, že tady posiluje ty svý armádní počty, tak hovoří o naprostém opaku. Ano.
Tak jestli tě, Vladimíre, můžu poprosit, a máš tam nějakou zprávu? Dobrý večer. Já bych chtěla, já bych věděla, jak na ně. Bez práce nejsou koláče. Když my musíme pracovat, tak všichni musí také. Přece nejde jenom brát a nedávat do banku nic. Jednoduché a prosté. Děkuji, Alena Opočenská z Vysokého nad Jizerou. Paní Opočenská, to je přesně to, co my se Zdeňkem říkáme. Protože kdo nepracuje, ať nejí, bylo to už tady řečeno za Karla IV. A možná ještě před ním. Je to přesně tak, a já jsem teďkon slyšel takový krátkej projev nebo proslov poslance z Bundestagu. Nevím, kdo to byl, ale není to důležitý, důležité je ten obsah. On tam totiž to vypočítal a řekl, kolik dostávají ti uprchlíci z Ukrajiny v Německu v podstatě nejenom za dávky, ale jaký jsou na ně ty náklady. A je to velice zajímavé, protože na začátku, když přicházeli, tak dostávali v podstatě mnohem víc, než byla zákonná sazba podle těch azylových a různých zákonů. Proti tomu se strhla samozřejmě vlna nevole, tak je to tak měsíc dozadu, se rozhodlo, že spadnou do takzvaného systému Hartz IV. To je prostě normální jako sociálka v Německu. A ta obsahuje tři části. Myslím, že tam je 450 nebo 460 euro na živobytí, pak je tam 450 euro na bydlení, a potom ta třetí část jsou různé příplatky a doplatky podle potřeb. A zajímavé je, že jeden takovýto ukrajinský uprchlík si přijde v Německu na v podstatě 1200 eur. A nemusí platit televizní poplatky, nemusí platit MHD, nemusí platit v podstatě žádný další náklady, nemusí platit teplou vodu, nemusí platit plyn, protože to všecko platí právě ta sociálka nebo to Hartz IV, jak se tam říká. Ale co je velice zarážející, tak je skutečnost, že oni nemají povinnost vzít nabízené zaměstnání. Oni to mohou bezdůvodně odmítnout a nesmějí jim být kráceny vlastně ty dávky na základě toho, že odmítli práci. Takže kdežto, když je Němec na té Hartz IV nebo na té sociálce tedy, tak ten, když neuposlechne nebo prostě nepůjde, že jo, nevezme tu nabízenou práci a podobně, tak už je sankcionovaný. Pro Ukrajince to neplatí. Takže to jenom tak pro zajímavost. Tak a mám tady další zprávu. Dobrý večer. Právě bylo ve zprávách, jak se na pódiu mezi orchestr na koncertu pro Sebranku z EU v Litomyšli připoutali dva aktivisti. Měli v češtině a angličtině transparenty "Zastavte fosilní šílenství" a to také vykřikovali. Ani proti ním žádný rychlý a razantní zákrok nebyl a působilo to jako objednané divadlo na podporu zeleného šílenství Evropské unie. S pozdravem Jirka Pardubice. Tak co se týče těchto z těch ekoaktivistů, tak už i německá vláda a německý úřady přiznávají, že se tito ekoaktivisté začali těžce a silně radikalizovat. A docela z toho už mají strach, protože zejména strana zelených, která jim právě slibovala v té předvolební kampani a vůbec v těch kampaních, tak že vlastně vystoupí od těch
špinavých energií a podobně, ale spoustu toho samozřejmě zelení nemůžou splnit a nemůžou to splnit hned. No a to právě vedlo k té radikalizaci. Když budu jmenovat takovou nejznámější skupinu, tak je to Extinction Rebellion, tak ty jsou tím naprosto známí. Takže to je moje odpověď na tuhletu zprávu. Vladimír... Já bych to ještě dodal, že ve Spojených státech existuje radikální ekoteroristická skupina, která se nazývá, v překladu česky to řeknu, Plíce matky. Mm-hmm. Myšleno Matky země, která teď vyšla pro Evropu s radikálním návrhem, aby Evropská komise zakázala používat krby a topení v nich dřevem, protože prý při každém otevření krbových dvířek vylétne takový jemnoučký neviditelný prášek, kdo lidi dejchají a o to dřív umírají. Je to o to paradoxnější. Oni od toho, abych se přiznal, já už jsem to četl od té Evropské komise dříve, teď od toho odstoupili, protože nejenom v České republice, ale po celé Evropě si venkovští lidé na venku, ale i ve městech, skoupili všechny možné kamna na dřevo, krbová kamna a podobně, pokud neměli zabudované ty krby, a schánějí dřevo. Dřevo všude v Evropě šíleně podražilo a začíná ho být nedostatek, protože si každý dělá zásobu na zimu. Já se vůbec nedivím tam, kde to jde, protože pokud tady nebude ten plyn a ti lidé nemají jiné topení než plynové, takže si koupí radši ty krbová kamna, aby si aspoň jimi zatopili tím dřevem. A oni to chtějí zakázat. Je to naprosto nepochopitelné v dnešní době. A druhá věc, já jsem si myslel, že díky té energetické krizi, která tady položí Evropu, takže ten Zdenku, že ten Green Deal se trošičku jakoby upozadí, jenomže oni potom jedou pořád. Oni v tom jedou, jako kdyby se nic nestalo. Máš pravdu, Vladimíre, a oni nejedou jenom po tom Green Deale a po té energetice, i když je to obrovský, je to naprosto zásadní problém, ale oni mají čas ještě řešit takový nesmysly, třeba v České republice, jako jestli prohlasujou nějaký manželství pro všechny, což je něco, protože to je prostě tak absurdní v dnešní době se o tom vůbec bavit, vláda to teďko schválila a posílá to do parlamentu. To je tak něco nošíleného. A v Německu pozor, tam už jim manželství pro všechny nestačí, tak do léta, tato vláda, co tam je, tak vlastně do prázdnin, oni chtějí ještě uzákonit svazky zodpovědnosti. To jsou vlastně svazky libovolného počtu lidí, libovolného věku, pohlaví, můžou to být dokonce i sourozenci. No a ti, když se mezi sebou vezmou, protože je to nová forma manželství, tak v podstatě získají ty pravidla, jako jsou pro klasické manželství. A pozor, i právě co se týče například adopcí dětí a podobně. Takže to už je něco tak neuvěřitelného a tak absurdního a já bych to nazval i jako naprostým výsměchem a drzostí, která nemá absolutně obdoby. Jo? A to se bavíme, to jsou jenom teďkon dva příklady. Oni toho samozřejmě řeší ještě mnohem, mnohem více. Jak omezit rychlost na dálnicích, aby se jezdilo jenom stovkou. V Německu chtějí teďkon dokonce v rámci teda šetření pohonejch hmot, tak chtějí udělat to, co tam zavedli krátkodobě v 70. letech, že se prostě o víkendech nebude smět vůbec jezdit autem v Německu pro soukromý účely, takže
tam to teďkon, tam v tom Německu to teďkon jede teda pěkně. No a v České republice, jak jsem říkal, taky tak. Takže tímhletím zákonem, jak jsi teďka říkal, oni de facto legalizují incest. Ano. A to není všechno. Dokonce už se objevují skupiny lidí, kteří, jsou to pedofilové, kteří tvrdí, že jestliže jsou uzákoněné legální sňatky homosexuálům, tak proč by nemohli, nebo transsexuálu a podobně a všech těch, já nevím, 89 pohlaví, takže ti lidé za to nemohou, že se tak narodili. Stejně tak za to nemohou pedofilové, takže prosazují, aby byl povolený a netrestaný sex s dětmi nad 10 let. A hodně to propagují Arabáši. A pokud to dítě k tomu svolí. No a na druhou stranu zase jsem někde četl, že uzákonili, myslím, že ve Švédsku, že při pohlavním styku normálních lidí, heterosexuálních, úplně obyčejných lidí, tak vytvořili nějakou telefonickou aplikaci a tam musí ta žena dát souhlas s tím stykem. No. Ale ona ho může potom stejným telefonem odvolat. Jo, takže jsem zvědavý, co z toho bude za binec. No, bude z toho šílený guláš a je to prostě hrozný. Jinak v 70. letech, ještě když se vrátím, tak právě ta strana zelených, která je teďkon u moci, tak oni prosazovali a oni to i normálně potvrdí a jako netají se s tím, protože to je oficiální, to je prostě dohledatelný, tak oni v těch 70. letech už přesně to, Vladimíre, o čem ty si hovořil, tak oni to tam vlastně požadovali a chtěli to uzákonit, protože podle nich tehdy, proč by to nemohlo být legální, pokud to těm dětem neublíží. Takže něco naprosto neuvěřitelného. Já vůbec nechápu, jak tuhle tu stranu vůbec někdo může volit, ale vidíme, Němci prostě jsou blázni asi, takže si to zvolili. Nic. Ono to je zjenku tím, že tady už 30 let, přes 30 let se vymývá a devastuje školství takovým způsobem, aby právě ti mladí, kteří v průběhu těch 32 let vycházejí z těch škol, tak jsou infiltrovaní těma zelenýma nesmyslema a oni v těch zelených vidějí spásu lidstva, podobně jako to viděla ta chudinka nemocná Greta. Mm-hmm. Jo? Takže tohle to je přesně myšlení těch mladých, kteří si ani neuvědomují, že si pod sebou podřezávají větev normálního lidského života. Ano, je to přesně tak. Je to přesně tak a jinak o té straně zelených nebo o voličích straně zelených se říká, že to je strana zbohat lidských rozmazlených zpratků. Jo, protože v podstatě tu stranu založili a i dlouhodobě ji volí právě ti mladí, kteří nemusí dělat, protože mají bohatý rodiče, kteří je dotujou a nudějí se a nemají co na práci, tak vymýšlejí takovýhle nesmysly. Je to taktéž oficiální, není to nic, co bych si tady vymyslel, tak to jenom pro doplnění. Tak já jdu na další zprávu. Pěkný večer a děkuji vám oběma za poučný pořad. Otázka na pana Zdeňka. Platí v Německu UKčka zdravotní pojištění? Díky za odpověď, Petr Brno. Tak zdravotní pojištění platí pouze ti, kteří jsou zaměstnáni. A samozřejmě tam taky Ukrajinci byli před tou migrační vlnou a před tím konfliktem a tak dále, takže ty si to platí. Ale ti takzvaní uprchlíci ukrajinští, ti si samozřejmě zdravotní pojištění nehradí. Za ně to hradí stát v rámci tedy toho Hartz IV. Takže to je moje odpověď.
Naprosto stejné je to i v České republice. Jsem se dosvědl o případech, že sem jezdí z Ukrajiny z míst, kde se naprosto vůbec neválčí, že sem jezdí lidé, kteří si tady vemou dávky, že to dostanou okamžitě tu měsíční dávku plus další 5,500 od banky, když si založí účet, pak ho vyberou, ty peníze zruší. A nechávají si tady třeba opravit na naše náklady zuby, nebo chodí i na vážnější operace, protože zdravotnictví na Ukrajině je v totálním rozkladu. A mě napsal jeden posluchač Svobodného rádia z Ukrajiny, který tady pracoval, jak psal, 15 let, umí česky, takže nás poslouchá, tak tam na Ukrajině se nechodí k lékaři, protože tam se platí a ty lidi na to nemají. Takže lékaři tam ani moc nejsou, že utíkají pracovat třeba do České republiky a do Německa hlavně. Ale oni se chodí léčit a pro léky k lékárníkům. Oni přijdou a řeknou, jaký mají problémy a ten lékárník nebo lékárnice jim řekne, no na to by mohlo pomoct tohleto a tohleto a napíše jim to. A potom, když mají vážné problémy, tak sem přijedou, no a tady se nechají odpooperovat a my to všichni platíme, protože oni neplatí vůbec nic. A navíc největší zrůdnost této vlády je, že nám tady zhruba podle oficiálních údajů pana ministra vnitra Rakušana nám tady přibylo 400 tisíc ukrajinských válečných uprchlíků, kteří jsou takzvaní státní pojištěnci. To znamená, že oni nemusí platit podobně jako důchodci, kteří už to mají za celý život předplacené, nemusí platit zdravotní pojištění, ale přitom mají nárok na stejně kvalitní zdravotní péči jako lidé v produktivním věku, kteří platí poměrně vysoké zdravotní pojištění nebo daň, a nebo jako důchodci, kteří si to už za celý život předplatili. A přitom ta naše vláda na letošní rok snížila platby v rozpočtu zdravotním pojišťovnám o 14,5 miliardy korun. Oni sice díky té migrační vlně to nějak jako regulovali, ale i tak jsem četl informace o tom, že pokud ta vláda zdravotním pojišťovnám za těch 400 tisíc nových státních pojištěnců nedotlačí peníze, takže nás nečeká jenom kolaps energetický, kolaps potravinový, ale taky kolaps zdravotnictví. Prostě nebudou mít na peníze pro doktory. Mm-hmm. Tak já jenom navážu. V Německu je situace podobná a taktéž už tam zaznívají právě kritické hlasy, jen se obávají, že hrozí nebo může hrozit ten kolaps zdravotnictví, ale tam je to spojený nejenom s touhle ukrajinskou migrační vlnou, ale vůbec s celou tou jejich šílenou migrační politikou, jakou tam mají celkově. Tak, já jdu na další zprávu. Zdravím, otázka na Zdeňka, jestli jezdí berlínským metrem a jak se v něm cítí. Jinak kvalita zvuku Zdeňka už je mnohem lepší. Zdraví Vlastík ze Severní Moravy. Tak já také zdravím a odpovím stručně. Berlínským metrem nejezdím, protože jezdím buď to autem, ale nebo spíš teď koncem si koupil toho takovou malou motorku a protože já nehodlám se v tomhle počasí a vůbec už celkově šikanovat kýmkoliv a buzerovat kvůli těm tlamokrytům. Já už to prostě na tu pusu v životě nevezmu nikdy, takže kvůli tomu hlavně. A kvalita zvuku, já jsem vyměnil mikrofon, takže já doufám, že je to teda lepší a děkuju za zprávu. Tak. A ještě je tady jedna zpráva a ještě mi dovolte otázku, co říkáte na to, že EU zakazuje auta se spalovacími motory a všechny aerolinky oblétávají Rusko, což představuje mnohonásobný nárůst produkce zplodin z letadel. A k manželství pro všechny, pokud projde, chci se oženit s nafukovací panou a až se propíchne, brát po ní vdovský důchod. Ještě jednou zdraví Jirka Pardubice.
Tak, to byla taková dobrá zpráva. Tak, co říkáte na to, že EU zakazuje auta se spalovacími motory a všechny aerolinky oblétávají Rusko? Vladimíre. Já bych... zaprvé je to nesmysl. A dokonce jsem četl vyjádření šéfa Volkswagenu, který říká, že vymysleli a zkonstruovali dieselový naftový motor, který má v podstatě téměř nulové emise, je daleko ekologičtější než celý elektroautomobil. Já se domnívám, že tohleto elektrické šílenství, pokud se dotáhne do konce, tak to bude znamenat přikování většiny obyvatel Evropy k domovům a k dosahu kola a nebo nějakého oslíka s károu, protože o nic jiného nejde. A jestliže by měli tedy myslet na ekologii, tak ty letadla, která oblítávají tu Ruskou federaci, tak ty dávají tolik spalin jako tisíce aut a nejhorší je obrovská ta kontejnerová mezinárodní lodní doprava. Protože ty lodě jezdí na nejhorší palivo, na ten mazut, na ten odpad. Šíleně to znečišťuje to okolí a ty emise z toho kouře, z toho moc těch motorů, tak jsou asi tak tisíckrát horší než jakékoliv auto. A nemyslím na množství, ale myslím na složení toho kouře. A o tom se vůbec nehovoří, protože to je mezinárodní kšeft. Mm-hmm. Já se domnívám, že celé to elektrošílenství, které postihuje jenom Evropu, nikde jinde se to takhle neblbne. Jsou tam samozřejmě, oni v Japonsku, v Číně, ve Spojených státech dělají pokusy, ale nikdo tam nezakazuje spalovací motory. Já jsem přesvědčen, ono to má být od roku 35, že do té doby se Evropská unie zhroutí a tyto nesmyslné zákazy se zruší. Tak přesně jako, že s Evropskou unií padne i ta šílená agenda 2030 udržitelného rozvoje, no, která vlastně, to je fárplán tohodle toho všeho. Takže já jsem ale přesvědčený, Vladimíre, opravdu taky, že tohleto Evropská unie už nepřežije, tuhle krizi. Tak. Ne, tu krizi těžko přežívat, protože my si neumíme Zdenku představit, kolik lidí, ale oni začnou vyloženě hladovět. Mm-hmm. Jo, protože oni, to budou tisíce lidí, protože se zavřou fabriky, nebudou mít práci. Kde stát veme? To budou furt tisknout nekonečná peníze. Když to za chvilku vyleze inflace jako ve Výmarské republice. No a takže... tam už to vyšroubovat dál nemůžou. Oni už to nemají kam dál šroubovat, takže... Takže já to vidím snad na ten rozklad a rozpad. Budeme se modlit. Jinak já jenom doplním, že vlastně ty nový typy dieselových motorů, tak ty vymyslela a představila i německá firma Audi. A v podstatě Audi se stejně jako Volkswagen a podobné automobilky německý zavázaly do toho roku 2025 ukončit úplně výrobu aut se spalovacími motory. Ale jakmile začalo jít, jak se říká, do tuhýho, tak oznámili, že spalovací motory vyrábět nepřestanou a právě představili taky dieselový motor, který má téměř nulový emise a má strašně nízkou spotřebu a je velice výkonej. Takže ten budou právě, ten chtějí dát taky do výroby, plánujou. Takže ty automobilky se tomuto brání. Dobře, nám se nachýlil konec našeho dnešního pořadu. Já ti chci, Vladimíre, moc poděkovat, že jsi se mnou dneska vysílal, protože to bylo velice zajímavé a pro mě i teda hodně poučné a doufám, že se zase brzy uslyšíme.
Já si jen děkuji za pozvání do tvého pořadu a já s tobou taky rád vysílám, protože máme informace, v podstatě jakoby se doplňujeme. Myslím si, že těch informací jsme přinesli hodně nových. Určitě. Určitě a právě pro mě jsou tyhle ty pořady důležitý, protože se doplňujem, protože mě někdy něco vypadne a tak, ty to doplníš, takže je to naprosto, naprosto perfektní. Dobře, Vladimíre, tak jo, já ti moc krát děkuju, přeju ti pěkný, dobrý večer nebo dobrou noc a s vámi, vážení posluchači, se také loučím a budu se s vámi těšit u dalšího zpravodajského pořadu Geopolitan ve středu. Takže naslyšenou. Dobrou noc.